Strana 27, cvičení 4: Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Jdeme číst. V závodě na výrobu limonád za jeden den naplnili 183 993 lahví limonády. Limonády balili do balení po dvou, po čtyřech nebo po šesti kusech. Kolik balení limonád by vyrobili a kolik limonád by zůstalo nezabalených, kdyby limonády zabalili následujícím způsobem. Takže důležitá informace, kolik měli ty. Kolik měli těch lahví? 183 993. No a teďka jdeme postupně balit. Všechny limonády po dvou kusech. To je vlastně takovéhle balení. Takže všechny limonády po dvou kusech děleno dvěma. Tak, 18 děleno dvěma, to je 9. 9 x 2, 18 a 0, 3. 3 děleno dvěma, to je 1. 1 x 2 rovná se 2 a do 3, 1. 19, to je 9. 9 x 18 a 1, 19, to je zase 9, 18 a 1, 13, to je 6, to je 12 a 1. Takže když bychom balili po dvou, tak bychom měli 91 996 balení a ještě by nám tady jedna lahe zbyla. Je to tak? Jo, je to tak. Tak, teďka jsem už počítal dost na téhle stránce a v tomhle cvičení B, C a D si udělejte sami, takže přerušte video a já za chvíli vám řeknu řešení. Tak jste si opět zapnuli video poctivě jste počítali a úloha B, všechny limonády po čtyřech kusech. Takže to je tohleto, všechny limonády děleno čtyřmi a vyšlo vám to 45 998 zbytek jedna, jo, děleno čtyřmi. Výborně, jedna limonáda vám zase zbyla. Tak, Bčko, máme za sebou Cčko, všechny limonády po šesti, takže tohle do takovéhleho balení po šesti, podíváme se na C. 30 665 a ještě tři limonády zbyly. A D. Třetinu limonád po čtyřech kusech a zbytek po šesti. Takže pozor. Tohle si uděláme ještě asi jednou společně. Máme tam ty všechny limonády, to je 183 993, a to je vlastně nějaký celek. A já to musím rozdělit na třetiny. Na třetiny, protože jednu třetinu tady balíme po čtyřech, a zbytek, čili tady ty dvě třetiny, balíme po šesti. Tak, kolik pak je ta jedna třetina? Takže 183 993 děleno třemi, takže 18, to je 6, 6 a 0. Trojku se píšeme, to je 1, 9, to je 3, 9, to je zase 3 a 0. A 3, to je 1. Takže tahle, ta jedna třetina, je 61 331. Tak tomu jste se dopočítali. A teďka, kolik vám to vyšlo, když jste to vydělili čtyřmi? Podíváme se. Když jste to vydělili čtyřmi, tak vám vyšlo 15 332 balení a zbyli vám ještě tři lahve. No a teďka jste od těch 180, 183 993 odečetli 61 331. Tak, jsem to tak ale bůj. Ne, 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 pěkně smažeme a pěkně podle pravítka, žádný takový pravítko, pojď, žádný podle ruky, pěkně to budu dělat tak, jak to máte dělat vy. A má to být odčítání, zapomněl jsem, takže a dvě, a šest, a šest, a dvě, a dvě, a jedna, takže z těch 122 662, to jste vydělili po šesti, ano, je to tak, 662, jo, a vyšlo vám 20 443 balení a 4 vám zbyly. Takže zbyly 3 lahve u balení 4 a 4 lahve u balení 6. Takže celkem, když jste to sečetli, 15332 plus 20 443 je 35 775 a tohle to jsou ty zbytkové lahve. Fajn. Takže tohle to D bylo trošku náročnější, ale já si myslím, že jste ho zvládli také.